Zimy tady v Massachusetts bývají dlouhý, ale když se vydaří počasí a je sluníčko, tak jsou to ty nejlepší zimy, co si člověk vůbec dokáže představit. Táta to taky říká. Teda ten říká hlavně to, že jsou dlouhý a říká to většinou, když se vrací celý mokrý od sněhu a zároveň spocenej z toho, jak furt odhazuje sníh před garáží. Někdy tu sněží třeba 2 dny, jen tak jemňounce a nenápadně tu sněží. A když to trochu zhoustne a přidá se k tomu vítr, tak se tomu pak říká blizzard. A to je potom taková mela, že ráno nemůžete najít auto, když ho teda nemáte zrovna v garáži. A když ho tam máte, tak se na něj stejně můžete akorát tak koukat, protože ven se s ním dostanete jen stěží. Po chodnících se motají všelijaký postavy nešťastníků s lopatama, který mají na násadách ještě cenovky. A táta tvrdí, že majitel obchodu, kde je vedou, může jít po jednom po dvou takovejhle blizárdech rovnou na odpočinek. Ten, že si může už jen přepočítávat prachy a hlasitě se u toho chechtat. Některý zoufalci si v takovejhle dobách navlíkají běžky a vyrážejí na nich do práce a mydlej to dolů po hlavní červená nečervená. A policajti nad tím většinou přimhouřej oko, protože ono, jak se jednou dostanete do vyjetý stopy, tak je dost bohubu s tím něco dělat těsně před světlama. Některý děcka se vydávají ven s pekáčema a jen tak si blbnou, anebo třeba jako my, bruslej, jenže to znamená, že si nejdřív musíte na zahradě odházet z kluziště sníh. Ovšem takový kluziště je dobrý leda tak pro naši andulku, protože na něm se nemůžete rozjet na plný pecky, ani náhodou. Takže my s Robinsonem a ostatníma klukama chodíme, když nám třeba odpadne škola na jezírko před Smithovou kolejí, jenže to je led přírodní, trochu hrbolatej, a tak se na něm celkem často vymáznete. To jenom, když je nás dost a máme škrabky, tak si uděláme perfektní kluziště a pak tam s klukama hrajeme hokej. Zrovna jako tuhle. Byli jsme s Robinsonem dost biti, protože proti nám hráli Jack a Charlie. A Jack, to je ten samej Jack, co o něj projevil zájem Boston. Stačí. Jack je prostě třída a když vám to nandaj kluci jako von a Charlie, který brání tak, že je lepší se mu vyhnout širokým obloukem, tak to nemůžete brát jako nějakou zvláštní potupu. Kor, když umíte přešlapovat, tak jako já, jenom doleva, což mě nutí furt objíždět prakticky celý kluziště. Robinson je na tom podobně, akorát, že umí perfektně zaříznout brusle do ledu a zastavit se na fleku. Ale já mám zase lepší švih v zápěstí, což se někdy, když nám to teda Jack s Charliem dovolej, docela hodí. Řekl bych, že se s Robinsonem slušně doplňujeme. Kolik jste nám to nandali posledně, zeptal se Robinson kluků, když jsme na lavičce přezouvali z bruslí do normálních bot. 15-2, heknul Charlie. Takže se zlepšujeme, zasmál se Robinson. Řekl bych, že mírně, podotknul jsem. Hele, řekl Robinsonovi Jack, 100krát jsme vám navrhovali, že se prohodíme, a co vy, že prej ne, takže si hoši nestěžujte. Nikdo si tu nestěžuje, řekl veselé Robinson, protože Robinson umí prohrávat s úsměvem na rtech, což je vlastnost, která mě osobně dost chybí. To je fakt, nikdo si nestěžuje, řekl jsem já a pak jsme se všichni vydali po hlavní směrem k domovu. Mluvili jsme o všem možným, ale hlavně o svátcích a o tom, jak nám Miss Butler říkala, ať svým blízkým nějaký dárek vyrobíme, že to jim udělá určitě větší radost než drahý dárky, který jim bez tak kupujeme za jejich těžce vydělaný peníze. Což je fakt. Taková budka pro ptáky, kterou jim může vyrobit téměř každý z vás, je jistě potěší mnohem víc, říkala. Nebo obrázek, básnička, cokoliv, co pro ně uděláte vy sami. A pak nám doporučila, že kdyby měl někdo zájem, takže bychom mohli něco zkusit v keramickém ateliéru paní Tiffany Hilton, která má tady v Northamptonu vyhlášenou dílnu. A že bychom tam teda mohli s její pomocí vytočit třeba nějakou vázičku nebo čbánek, což by mohlo být velmi originální. A co mi na to, a že prej nevadí, když to bude třeba i šišatý, hlavně, že to bude od nás a z lásky. V téhle předvánoční době se ve škole tak trochu poleví,
protože se přece blíží holidays a jako daleko důležitější než nějaký učení se všem jeví příprava vánoční besídky. Letos nám napsala hru samotná Miss Butler a taky se ujala režie. Pojednala to jako sled scének o Ježíškovi v jesličkách a Marii a Josefovi, ale zapletla tam i Chanuku a angažovala dokonce jednoho pravýho afrického bubeníka, který mou sestru Sofii přivedl do tranzu, a to doslova, protože jak stála na zkoušce vedle něho, tak jak on třískal dlaněma do takového obrovského afrického bubnu a dupal si k tomu do rytmu, tak ona se k němu za chvíli přidala a všichni jí tleskali a volali bravo. A to tak dlouho, dokud jim nedošlo, že je nějaký divný to, že on už s bubnováním skončil a ségra tam na tom pódiu křepčila furt dál, a to až do chvíle, než jí Miss Butler a ten africký bubeník, o kterým Robinson prohlásil, že je to nejspíš její přítel, násilím odvlekli do kanceláře, kde se za nějaký čas konečně vzpamatovala. Celý mi to tak trochu připomnělo ty holčičky ze Salemu, co tenkrát přivedli tolik lidí do maléru jenom proto, že byli v tranzu. My jsme s Robinsonem dostali dobrý role, jelikož zpíváme na playback We Will Rock You a třískáme přitom do nezapojených kytar, což není nějak moc složitý, to některý děcka to mají mnohem těžší, třeba ty, co představují svatou rodinu, a vůbec nejhůř dopadla Greta, která se musela naučit spoustu textu, jelikož má roli průvodce celým tím zmateným příběhem. Nám se s Robinsonem v té písničce nejvíc líbí, jak se tam zpívá, že máme na tvářích bláto a krev, a tak jsme s Miss Butler navrhli, že bychom si na to představení v tom smyslu ozdobili tváře, kvůli věrohodnosti. A ona nám ku podivu neřekla, že definitely not. A jenom pokejvala hlavou, že jo, že můžeme. A pak Sofii přeřadila do sboru andělů, a to tak blízko oponě, aby mohla ségra kdykoliv nenápadně zmizet, kdyby snad cítila, že na ní přichází trans. Já jsem loni dostal od našich k Vánocům mimo jiný i knihu Vesmír. A když se mi ukázal Robinsonovi, tak s ní byl tak nadšenej, že mu ji museli jeho rodiče koupit k jeho lednovým narozeninám taky. Od té doby spolu dost často hovoříme o vesmíru a logicky i o tom, jestli existuje Bůh a tak. A když jsme šli tuhle do školy, tak já mu říkám, že jsem se nedávno dočet, že vesmírné sondy Voyager 1 a Voyager 2 jsou už 20 miliard kilometrů od Země. Myslím ty sondy, co nesou takový jako CDčka s poselstvím a písničkou Johnny B. Goode, kterou znám, protože si oba naši tátové, myslím můj i Robinsonův, zpívali jednou u nás v kuchyni, když se spolu vrátili z baru na Hlavní, který nese jméno Špinavá pravda. Tady v Northamptonu je víc míst s pošahanýma jménama, například pekařství Hladovej duch nebo čajovna na konci Hlavní ulice s podivným názvem Dobrá tý. A taky jsou na nich, teda myslím na těch CDčkách, obou Voyagerů, samozřejmě ještě i různý ty Beethoveni a Bachové, co je s Robinsonem známe z všelijakých těch Einsteinků, kterýma nás rodiče za mlada krmili, aby jsme měli jakýs takýs kulturní přehled. A pak jsou tam pozdravy snad ve všech světových jazycích ve smyslu přejeme vám všechno nejlepší, přátelé. A není možný, aby vás nenapadlo, k čemu, že je to dobrý, když to někdy náhodou padne do rukou nějakých bytostí, který se mezi sebou domlouvají úplně jinak. Třeba s dotekem, nebo vůněma, nebo vůbec nijak, protože jsou dokonale propojený. No jak říkám, bavili jsme se o těchto věcech a taky o Bohu. A je to vždycky stejný, protože Robinson si tak úplně jistý není, jestli Bůh je nebo není, a nechává to, jak sám říká, otevřený. Kdežto já si myslím, že samozřejmě, že není, a říkávám Robinsonovi, že pomoct si prostě musíme sami, a že já jsem ochotnej připustit existenci Ježíše Krista pouze jako bytosti z jiného vesmíru, než je ten náš, a jako argument uvádím, že to, že zmizel z té jeskyně, kam ho po smrti uložili a navrch ji zavalili těžkým kamenem, je možný chápat jedině tak, že si pro něj přišli ostatní astronauti a odletěli s ním zpátky do kosmu.
myslím všichni ty, s kterýma tady přistál kolem roku 33. Mise byla splněna a zbyla jich 11 apoštolů, když teda nepočítáme Jidáše, který se oběsil, se už postaralo o ostatní. Já mám pocit, že tahle teorie je docela pravděpodobná. Když se podívejte na všechny ty obrazy a sochy, tak kam se na nich dívá Ježíš? Nahoru. Nahoru, protože do poslední chvíle vyhlížel svý kamarády z posádky, který mu slíbili, že se pro něj vrátí. A pak další věci, které mluví pro mou teorii, jsou zázraky, který konal, protože v antigravitačních botách můžete na vodě třeba i tancovat. A Lazara uzdravíte prostě elektrošokem a nějakou nám neznámou chemickou reakcí uděláte z vody víno, kdy si vzpomenete. No a takhle jsem pokračoval dál a najednou mi Robinson, který mě evidentně moc neposlouchal, povídá, že prej jeho táta nedávno čet nějakou úvahu o tom, že je technicky možný, že se uchoval hlas Ježíše Krista, na což jsem řekl, cože a jak pro Boha. A Robinson říkal, že ten chlápek, co s touhle teorií přišel, tvrdí, že možný by to bylo v případě, že by se ten jeho hlas nahrál na vázu. Na vázu, řekl jsem. No, řekl Robinson, kdyby šel Ježíš ještě jako malej k hrnčíři, který právě točil na kruhu nějaký džbán nebo vázu pro jeho otce Josefa a řekl by například, tatínek se ptá, jak jste daleko, tak kdyby v ten moment byl ten kousek právě roztočený na kruhu před ním a on by v ruce držel nějaký dřívko nebo pírko, nebo zkrátka cokoliv navíc do butý vázy, tak by to dřívko nebo pírko v tu chvíli mohlo zafungovat jako jehla, co ryje do matrice. A tím pádem je tu i jistá možnost, že by se ta věta, tatínek se ptá, jak jste daleko, vyryla do té vázy. Chvíli jsem o tom uvažoval a musím říct, že se mi to nezdálo zas tak uhozený. Možná, že za to mohly všechny ty světla kolem a domy s barevnýma žárovičkama a taky fakt, že se stmívalo tak brzy, nevím, ale stalo se. Robinson se zamiloval do Rebeky. Zrovna on, ten samej, který mi ještě nedávno říkal, že žádná moje milostná avantýra nesmí ohrozit náš vejlet do Utahu. Hele, už jsem to jednou nevydržel, co je mezi tebou a Rebekou? Chvíli si mě vážně prohlížel a pak řekl, jako by se nechumelilo. Myslím, že jsem se zamiloval. Do Rebeky? Jo, řekl a přešláp z nohy na nohu. A ona to ví? Myslím, že ne, řekl a odkašlal si. Mám jí to říct já, zeptal jsem se. Definitely not. To jsem celkem chápal, to by bylo asi dost blbý, kdybych zašel za Rebekou a řekl jí, že ji Robinson miluje, protože tím by to taky mohlo celý skončit. Takže jí to řekneš sám? Já nevím, prones nešťastně a pak dodal. Já mám takovej nápad, ale nejsem si tím moc jistý. Táta s mámou instalovali žárovičky kolem oken a dveří a elektrické svíčky navěsili i na smrček, který máme před předním vchodem a vypadalo to moc hezky, řekl bych, že v tomhle směru se táta zlepšuje každým rokem. Náš soused, profesor Joachim Štýbr, si dává do okna jen jeden malej svícínek a tím to pro něj hasne. A když jsme se ho jednou se Sofií ptali, jestli nechce pomoct nějakou větší výzdobou, tak jen smutně zavrtěl hlavou a pronesl, že podle něj to bohatě stačí. Vybudovali jsme si před vchodem do domu iglů a někdy jsme se tam se Sofií a Andulkou ukryli a svítili jsme si tam svíčkou a Sofie nám ve svitu té svíčky vypravovala všelijaký vánoční pohádky a to bylo fajn, najednou se mi nezdála zas tak trhlá a Andulka při tom jejím vypravování občas usnula. A pak jsme tam jen tak seděli a dírou v iglu jsme pozorovali, jak se kolem nás všechno rozsvěcí. A já si v tu chvíli přál, aby takhle naše Crescent Street vypadala celý rok. Jednou jsem viděl v televizi rozhovor s chlapíkem, který si dělá Vánoce každý den, protože se bez nich nemůže vůbec obejít, ale to je podle mě blázen, už jen proto, že tím vlastně Vánoce a všechno to hezký kolem totálně zrušil. To si snad dává každý den krocana a dárek? A každý den dárek? A to má i každý den vánoční slevy? Tak to je teda fakt na hlavu. Ale hlavně, na co si ten chlap vlastně
Na co se ten chlap vlastně těší, když to má pořád? Podle mě je to chudák. My míváme stromeček tak 14 dní před Vánocema rozsvícený a v plný parádě a většinou ho vyhazujeme hned po svácích, jako většina lidí tady, hned jak začínají povánoční slevy, kdy je najednou všechno o polovinu levnější, takže se už od rána všude na hlavní tvořej před obchodama fronty a některý lidi si nakupujou i ozdoby na stromeček, který den předtím vyhodili před dům. To dost dobře nechápu, protože i loňský ozdoby museli koupit ve slevě a předloňský pravděpodobně taky, takže jak to, že ty, co předloni stály 10 a loni 5, nejsou letos zadarmo? Sešli jsme se s Miss Butler a s Robinsonem před tou keramickou dílnou paní Tiffany Hilton, zazvonili a čekali, až nám přijde otevřít. Byla to už na první pohled moc milá paní ve vytahaným pestrobarevným svetru a brejle s kulatejma obroučkama, co měla nasazený až na samým krajíčku nosu, měla trochu nakřivo a skla už mudlaný od hlíny. Šťouh jsem do Robinsona a řekl jsem mu, že by nám mohla trochu té hlíny později věnovat na to naše vystoupení, ale myslím, že jen nepřítomně pokejval hlavou, protože měl v tu chvíli úplně jiný myšlenky. Pozvala nás dál a provedla nás tím svým ateliérem plným hrnečků a čbánečků a různých figurek a tak, a pak si sedla za hrnčířský kruh, na který si nandala kus hlíny a řekla nám, že prej ať se nejdřív pozorně díváme a potom, že nás k tomu taky pustí. Já to viděl poprvé v životě a myslím, že Robinson taky. A můžu říct, že to vypadá teda náramně, když paní Tiffany pracuje s hlínou. Musíte na ní pěkně tlačit k sobě a dolů, říkala. Musíte si to pěkně vycentrovat a pak s mokrýma rukama, který si neustále namáčela v misce s vodou, udělala do té hliněné koule palcem důlek a pak oběma palcema hlubší a najednou ten kus mokrý hlíny začal růst a zvětšovat se a v tom momentě do něj paní Tiffany ponořila ruku a za chvíli ta hlína před našima očima vyrostla o dobrýho půl metru a paní Tiffany v ní měla ruku zabořenou až po loket a něco s ní vevnitř musela províst, protože ta váza rázem stloustla a zmohutněla a pak ji paní Tiffany uhladila mokrou houbičkou, zastavila kruh a tu vázu podřízla silonovým vlascem tak, aby ji mohla zvednout z kruhu. Nemohlo to celý trvat díl než 10 minut. Za 10 minut se z kusu obyčejný hlíny stala váza. Koukali jsme na to s Robinsonem jako dva blázni. No a potom jsme si to teda zkusili taky a musím konstatovat, že to byla naprostá katastrofa. Jenom tu hlínu udržet v dlaních tak, aby vám nikam neuletěla, je fuška. A to, co nám z toho s Robinsonem nakonec vylezlo, by jistě nikdo na výstavu zručnosti neposlal, ale snažili jsme se, seč jsme mohli, a nakonec jsme přece jen oba dva zvládli něco, co by se mohlo s přimhouřeným obou očí jmenovat hliněná věc s důlkem. A paní Tiffany, protože to byla laskavá žena, řekla, že jestli máme zájem, tak za ní s Robinsonem můžeme přijít častějc a že žádný učenej z nebe nespad, a pak pronesla směrem k Miss Butler, že pozoruje, jak dnešním dětem chybí jemná motorika a že za to můžou ty naše počítačové hry, a Miss Butler s tím vřele souhlasila. No a pak se Robinson zeptal, jestli by si tu vázu, co vytočila, mohl koupit a ona řekla, ať to prej bere jako dárek od ní a když se jí zeptal, jestli by ji mohla ještě na chvíli roztočit na kruhu, protože by si ji rád vyzdobil, tak pokejvala hlavou, že jo, ale že se to musí províst fakt hodně opatrně. A když nás pak Robinson poprosil, jestli by mohl zůstat s tou vázou na chvíli o samotě, tak si paní Tiffany popondala ty svý brejle způsobem, jako by si chtěla Robinsona líp prohlídnout. A Miss Butler řekla, že je to tedy trochu nezvyklá prosba, ale že si myslí, že jestli to nebude vadit paní Tiffany, tak proč ne? Ale bylo na ní vidět, že je z té Robinsonovy žádosti o trochu soukromí přece jenom mírně zmatená. Robinson řekl, že je to pro něj dost zásadní, aby byl chvíli sám, a tak jsme se všichni tři vydali do druhé místnosti, kde měla paní Tiffany malou kancelář a tam jsme se posadili a paní Tiffany nám uvařila čaj.
No a mezi tím seděl můj přítel Robinson před tou vázou a pomocí holubího pera a kuchyňského trychtýře, který k tomu peru připevnil, tu vázu ozdobil svým vyznáním lásky k Rebece. Držel to pero na té mokré váze a od zhora dolů na ní věril to, co volal do toho trychtýře, aby se to do ní navěky uložilo. Seděli jsme ještě s čajem před náma, když se ve dveřích objevil Robinson s tím, že je hotovej a že se můžeme pomalu vydat na cestu domů. Tak jsme paní Tiffany poděkovali za čas i čaj a já jsem jí slíbil, že se brzy zastavím, protože se mi tam u ní fakt líbilo a rád bych si jednou taky takovou vázu udělal, ale vlastnoručně a bez cizí pomoci. A na tom jsme se shodli a paní Tiffany řekla Robinsonovi, kdy se má pro tu tajemnou vázu zastavit, protože ji chtěla ještě opatřit glazurou a vypálit. Ten večer jsme málem zbořili školu a podle toho, jak naši rodiče vyváděli, by si někdo, kdo by slyšel ten aplaus jenom přes okno a zvenku, musel myslet, že tu dneska vystupuje přinejmenším Kim Gordon se Sonic Jazz, protože to jsou už léta miláčci celého Northamptonu. Ale je fakt, že jsme byli všichni dost dobrý a tak Miss Butler jenom zářila štěstím a my s Robinsonem jsme měli při tom našem čísle We Will Rock You na tvářích šmouhy od hlíny a kečupu a nechali jsme si je tam i potom, co jsme měli v tělocvičně připravený pohoštění a všichni byli v pohodě, protože za pár dní jsou holidays a to je ten nejúžasnější čas v celém roce. Máme s Robinsonem takovej rituál, že se na štědrej den odpoledne scházíme u stromku na hlavní ulici. Letos je ještě hezčí, než byl v loni, protože jsou na něm nějaký ledky, který blikají tak, že máte pocit, že se z toho stromku to světlo řine dolů jako modrostříbrný vodopád, což tu před rokem, pokud se dobře pamatuju, ještě nebylo, a vůbec celá hlavní, ale i všechny ulice kolem, až po tu nejmrňavější, jsou plný světel a barevných sobů a sněhuláků a Santa Clausů a na hlavní hrajou muzikanti a lidi se zdravějí a objímají a pak zas jen stojí, podupávají a zpívají písničky o sněhu, co na ně padá a o tom, jak je dobrý být s ostatníma na Vánoce pohromadě. Prošli jsme hlavní v těch místech, kde nejvíc připomíná náměstí, protože pravý náměstí, takový to kulatý, co bývají jinde, tady my v Northamptonu nemáme. A pak jsme se najednou octli přímo před barem Špinavá pravda. A jak tam takhle stojíme, tak se kolem nás protahuje nějaká dvojice. Kluk s holkou to byli a drželi se přitom za ruce, jak milenci, a tak jsme jim já a Robinson vychovaně uhnuli. A teprve, když u nás byli tak blízko, že jsme se jich málem dotýkali, tak mi klesla brada, protože tohle byli přece Jack s Rebekou a nikdo jiný. Jack nám řekl nazdár a smál se na celý kolo a Rebeka se k němu tulila a Jack, jak nás minuli, tak se po pár metrech otočil a zavolal. Připravte se po svácích na pořádnej nářez. A chechtal se tomu až do té doby, než s Rebekou zmizeli za rohem. No jo, no, řekl jsem za nějakou chvíli a protože Robinson mlčel, tak jsem ještě dodal. Se z toho nezblázníme, že jo, Robinson? Stál teď tak, že jsem mu neviděl do obličeje, protože zíral furt za těma dvěma. Teprve pak se ke mně otočil a nekecám, Robinson se usmíval, protože Robinson, jak už bylo řečeno, je ten druh frajera, co umí prohrávat s úsměvem na rtech. Stál tu, šklebil se na mě a pak povídá. Chtěl bys vázu? Já, ukázal jsem si rukou na prsa. Vázu? Na co? Na hady přece, řekl zvesela Robinson. Na hady bude perfektní, díky, řekl jsem a pak jsme si s Robinsonem ťukli pěstma.